Takže ahojte, dneska si spravím make-up, áno make-up, lebo proste A aj skincare. Skincare? Ja, áno. Takže skincare, začneme so skincarem. A ja to nevyskloňovať. A potom si začneme robiť make-up. Mám novú hubičku, takže... No proste skrátke máme na skincare takúto masku. Máme rovnaké veci, takže pod oči a Pušu. A na pusu, hej. Takže začneme. Rozbalíme si Tým masku. najväčším samozrejme. Rozbalíme si masku. To nejde. Neotváraj to tak narýchlo, lebo ti to vytečie. Ja vím, to že to slízke. Je dobré. Ale to sa nedá. Jurici, ono to vyteká. Ja som nikdy nemala masku, takže ja mám veľké očakávania od toho. Ja som už mala veľakrát. Ja to mám prvýkrát. Ináč je to jak mokrý servis, tak slízkejší. Ja nemám školu. Proste to už vyťahni, nemusíš to mať perfektné. Musím. A ja to mám hen tak. Ja sa potom Dáme si tu takúto krabičku, aby sme nezamastili stôl, lebo potom... Ježiš, to je slízke. Ja som ti to vyprávala. Maska. A samotná maska. Takže jak vypadá? Proste. 15 minút sa na to má čekať. My si na jedné mobile pustíme stopky. A proste mi to nejde. Zvolíš mi to? Dobre. Ja si ju už dám. Ok? Takže odstupujeme si 15 Len minút. počkej, ja toto... Proč? Proč? Povedzte mi, proč to robím. Ja nevím, ty si to chcela. Vidíte, ona to chce. A čo vypráva, že proč to robí. Kvôli YouTube robím všetko. Teda neúplne všetko. Napríklad sa nezavražím, keď mi napíšete na YouTube. Takto vypadá tam maska. Voní. Ti tam niekto napíše, že zavraždi sa. A dáme si masku 3, 2, 1. Vieš, jak sa to dáva vôbec? Takto. Ja som duch. Strašný. Ja tam mám vlasy. Ja ne. Ale. Takže budeme čakať 15 minút. Púšťam stopky ok. Počkaj, správ si reklamu, ja si idem umyť ruky, aby sme... Ideš pre sladky? Jo. Dík. Idem si umyť ruky. Bubu. Vypadám strašne, ale tak pre krásu sa trpí. Tak víte, jak to hovorím. Kde máte servítky? A v kuchyni. Takže 115 kyza. Takže takto. Tak. Najprv vás stopne, zapnem ty stopky a hneď to bude jasminka. Takže už sme tu, aj stopky sú zapnuté a ideme ďalej. Takže, ne, to dáme si až potom. Tak uhorky. My uhorky nemáme. To neviem. Tak cuketu. A to tež nemáme. Ja sa použila do koláča. Musíme čakať. My vás teda strihneme a keď to bude, my sme hneď tu. Čau. Takže sme späť, už to prebehlo a ideme teda dole. Jo, milujem tento pocit, jak to mám vlhké a také cítim, že mám pod takú jemnú hebčku. Ja, to je strašne lesklé. Ja som to mala vlasy. Hej, ja milujem ten pocit, ak cítiš, že mám hebúčku. Ja milujem, keď vidím vlastne
odrazit toho nebo to nic jsem nejedla. Já to jdem vyhodit. Je tady vankoš. Či to nemusíme vyhazovat? No, musíš. No, já si to chtěla ještě nechat. Nejměř by ti to bylo, když to už není použitelné. Počkej, já si jdem mít ruky. Ok. Jako máme kapesníky. No, máme. To tady tak vy to ale prostě necítíte, ale také to je... Když to je také slízké, studené. Takže čím začneme? Kruhy pod očami či pusu? Co začneme? Počkej, rozotri si to na té tváři, more. Tak, dobré. Hej, dej to tvůj YouTube kanál. A? Tak mi na ní nenatáčej ty, ale já. Jdeme pusu. Ne. Ano. Ne, oči. Tak oči. Je to očička. Všechno jsme kupovali růžové. Až fialové. No počkej, To se oveľa lepší otvára. já musím si 10 otvárat. No veď tak je. No mně se to oveľa lepší neotvárá, lebo mám mastné ruky. Dobre, to ještě dvě sáčiky. Ježiš to. No to je na také kôžke. Však vy... No. Pokud jste to už někdy mali, tak napište do komentářů. To jak se dává. Tak. Ježiš, jasne. Tak. Kde mám druhé? Veď vnútri. Co? Ne, jsme zpět. Takže jsme zpět a už si to dáváme. Sem? Ježiš, podohko prostě. Každý to většinou- už poznáte, já vím. Tak to si to já dám. Mouse na damage. Já robím také efekty, je toto videjko. Ty efekty mají robit já, ale okej. No, smola, já robím. Keď si ne, skoro, no prostě, ani. Sleduju tě na tvojho WhatsApp iba spolužiaci. Ne, spolužáci ne, iba mě sleduje cudzí. Tak to podačí a za dalších 15 minut. Jaký 15 minut, prosím tě? Neměli to tu zprostosti? Párdáci, tak to To není 15 minut. Nevím, kolik to je, ale určitě ne 15. tak dáme 14. Dáme 5. 10. 5. 6. Jak chceš, ty si to majetovku? Tak 5 teda. Tak ozveme se vám za 5 minut teda. Počkej. Ne, já tu mám. Kde je to těžší? To je to těžší. To těžší má jít jinak k oku. Tu mám kolik to těží. Dobré. Počkat. Dám. A jak A proč je tak blízko té kamery? no, nebo prostě je to jak zrkadlo. Len je to menší. Takže to potom to blízko. Hej, já vím, že budem potom to úplně krásná. Zvláštní. A dáme si zároveň i tu pusu. Takže. Čau tě. A Vidíme se, popal. Ne. Asi je kůň, můžeme to vyhodit z tvého koše? jak chceš, jdeme si dát pusku. Počkej, jak to tam jde vidět. To je nějaké velké, ale... Však by někdo mal napichané.
že ale to je pre deti. Není to pro děti. Proč jsme si to koupili? Lebo ty jsi to chcela. No, ale jsem to chcela. Otevřeš mi to. A ani já jsem to nevěděla, takže za mě to nechať. Já jsem to tež nevěděla. Tady mi chytré nožnice. Ale já nevím, kde jsou z kuchyně. Já vím, že mám peračníku jedně. Mně se nechce vytáhnout. Nebo nechceš viděčku? Jak jsi to otvorila? Pozrite, jak to je od mojej puse, prosím. Pozerajte. Počkej. Já si dám teda nožnice. Ty máš školskou kabelu. Ty máš školskou kabelu. Školská kabela, kde mu máš? Dobré je to. Kde máš školskou kabelu? Já jdu. Takže uvidíme se po krátké přestávce. Hej, počkej ještě. No, ještě trošku se pomýlila, takže to trošku. Nebo já si ještě musím dát ty péry. Já jinou možnost nevidím než nožničky. Prostě. Co? Já vím, že to tam je. Proč si utíráš? Jako to musí být tak slízké. Lebo to je maska, že by? Tak už si nikdy asi nekoupím masku žádnou. Teda dokud já nebudem dospělá. Dospělá, jak si to možno koupím. A proč mi ještě všetko přijde rozbité. Koukněte na moji pusu teraz. A teraz. Takže vidíme se po krátké přestávce. Tady jsem hovorila, že za 2 minuty to bude, že za 2 minuty a že bude, že raz, 2, 3 a keď to lepuje, takže prostě to bude. Hop. Tak jdeme to vyhodit teda. Nádherné. Hej. To by se dalo aj viackrát dokola, ale keď to vyhadzuješ. Takže jdeme ďalej. Že máme ještě... Zkus, jaké to máš lepkové teraz tam. To je tak na udržení make-upu. Že? Takže. Jdeme se na make-upovat. Na to. Nevím, co jsem to zprávila. Dáme si krémik na ručky. Já asi začneme něčím jiným. Tady. Tak nezačneme. Takže rozvrstíme si krémik. Co? Nic. Já si taky tak kouknem to video a budeme počít. Začínáme. To iba 14 minút natáčame. No, si představ, keď jsme to stopovali. Právě, ne? Tak. Jdeme.
já si vám tu rozbalím moju novou ťapku. Daj mi tu moju, hej. Já nemám to svoji. To nevím ani já. A u mě nemáš. Já mám takovou krabičku. Nemáš ju zpět tam? Nejsme tu. Jsme zpět. Takže já mám potom hubičku. Potom začneme ještě... Hubičku, já mám hubičku. Hubičku. Takovou kvapku. Potom začneme ještě takýmto krémikom. A mě? Počkej, já ti dám. Dobrý. Hej, jasný. Já ti dám. Hop, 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 hop. Ináč Jasmí je moja prezivka, lebo vyzerám, že vraj jak Hezko spraví toto. princezna Jasmína. Jak je to leskavé, že? Hej, ale jaké jsme lesklé teraz. Že? Mhm. Já v tom budu spát. Budeš mít celou podušku. To mi je jedno. No ale tvoje mami nebude. To mi je. A můžeme začít. Já už jsem začala. Mi daj make-up. Daj mi toto. Ne, fakt? Co jdem robit? Hop. Dobrá, jako děláš. Počkej na mě. Jsem to nechtěla dát. Dala jsi moc na tu jednu stranu. Hop. Nechala jsem vzkaz velícímu důstojníkovi hollywoodského oddělení. Stále čekám. Jen... Máme lesklé ručičky. Aj. Já se budem koukat aj sen, takže... A můžem to už já. Ty máš všetko prvá. A já chci vyzkoušet tu novou hubku. Aj se gavčo ještě nebudeš používat. Bojím se. Proč jste nic neřekla? Potřebuje kontrolu. Chtěla jsem, ale s tím vším tak... Pamatujete plán. Hlavní kontrola. To je vaše práce. No tak, domluvím. Počkejte tu chvíli. Už. Děkuji. Můžeš to... No. Děkujem. Děkujem. Nevím, či to vidíte, ale tak ne, tak nevím. Takže toto je moje hubička. Ej, to je moja. Nová. Mhm. Zavoláme synovi, žije v New Yorku. Všechno vyřešíme a... Neviděla jste, že by se Archie s někým hádal? Nebál se někoho? Ne, byl v pohodě, ale pak přestal chodit. Dobře, děkuji za váš čas. Kdybyste se na něco vzpomněla, zavolejte. Já si jdem vyzkoušet tu novou hubku. Je takáto růžová. Pane, něco jsem vám neřekl. Víte, jak jsem celý den dělala papírování? Co s tím? No, moje máma si myslí, že to dělám každý den. Neví, že jezdím hlídkovat. Chcete, abych lhal? No, není to až taková... Ježiš. věc. A už je takáto Jasmína. Neví, že či to vidíte. No ne, ty to rozpomůžeš. Nezvedá si to. Já si to potom umyjem. Tohle je seržant Bradford. Myslíš? Já jsem si nedal pod oči. No nic. Mami se A to je vlastně na čo toto, keď si to tak tělovou dáváme. Ach jo, Jasmí, ty se máš ještě dost čo. Já vím, keď nejsem nákupná maniačka a ty áno, tak jak to mám vědět. No tak se staň nákupnou mamíč. A keď nedostávám na vysvědčení 100 něco euro. Mami, nemůžeš tady zůstat, musíš jít s náma do centra. A co v práci? Můžete je vzít? Nemůžu. Kolko? Nevyšla z domu celé roky. Tak 5 euro. Od děda 10. Od děda 10. Od babky
Tak. Chyba úplně 10. Za to, že se zvládá celý školský rok, by se měla dostat aj. Stop. To je pro Lorku Panneru. A tak zase to chápem. Keď si zebereš za celý rok, za všetky ty známky, že ti dávají peníze, tak... Ale ne, my to začali, my to začali od pol roka dávať. A to mi už prestávali dávať. Ale nevšimla to si svetu. Takže teraz to budeme robiť strašne rýchlo, ja som u kamarátky a prostě veľa veci. Teraz to spravíme. Rýchlo. Lipstick, dobre. Ja som si vybrala v obchode takto. Ja sa dám na seba. Značka je Juicy Bomb. To je značka Essence, dobre? To je sladké. Nežer to. A ja som si omylem toho lízla. Co robíš? No dávám si make-up. Ja to tam nebudem robiť, lebo ja to mám strašne narýchlo, lebo ja musím ísť domů. Berem si takúto paletku. To je auto Lucy. Jo. Ano, a berem si túto farbu. Chládku. Si zebral strašne moc veľké, no to snad nevadí. No to vadí. 15 let. Aspoň mi to zakryje celé oko. Nemám právo prodávat zbraně? No to budeš mít škaredy. OK. Jo. Jsem se dlouho. Rád bych se vyzvedl. Co je? Normálne. Co třeba? Počkej, ja som si toto nezletrala, že? Ne. Co třeba? Ne, tam mi dluží. Počkat, když mi někdo dluží a bude zatčen. Ja to berem tak narýchlo, lebo ja musím ísť domov, fakt. Taky. Máte celý svět. Takže už to mám takto, už iba, co spravím ešte? To je asi už všetko, že? No ani zďaleka. Dobre, tak jasinku som zabudla, bože. No neviem to. Lipstick mám. A to, co robíš, to nechceme robiť. Trošku si ušujem, tak to mám obočne. Co je to? Dostal jsem pitevní zprávu o té mrtvole. Příčinou smrti byla oboustranná plicní embolie způsobená požitím kovové rtuti. Jo, a dlouhodobě. Vypadáte, že trpěl zmateností, změnami nálad a stresem. Pečovatelka Bertie Daj mi tam jen veľký štětec. na ten, kdo zabil Archie. Nevím, co Jasne. jenom slyším. Hej. Takže sme u konci videa. Dávajte odbery a lajky. A napíšte mi nejaký pekný komentár. A majte sa. A čau.